Dnes budeme přijímat pacienty podle barev duhy. Červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, indigo a fialová. Ale protože indigo a fialová jsou v podstatě purpurové, dáme místo fialové růžovou. Dívejte se až do konce videa, abyste viděli, jestli tuhle výzvu splníme, a byla to jedna z nejtěžších výzev v Animal Hospital. Tak klikněte na to tlačítko odebírat. Dobrá, začínáme první směnu. Musíme přijmout červeného pacienta. Pane jo, stojí tam 2 NPC postavy. Dobře, tenhle člověk není červený. Aha, nemůžu zamknout ty okenice. Můžu tě zabít? Lidi, nemám jinou možnost. Moc se omlouvám, ale nejsou červení, takže je nemůžu pustit dovnitř. Omlouvám se. Omlouvám se. Musíš být červený. Existují vůbec červené anomálie nebo červení pacienti? Ne, ty jsi růžová. Proč jsi růžová? Kdyby aspoň jeden z vás byl červený. Aha, ty jsi žlutý. Ne. Lidi, tahle výzva je mnohem těžší, než vypadá, takže dejte prosím videu like. Kež bych si je mohl jako nechat na později. O, ty máš červenou. To se počítá, ne? Počkat, je to červená nebo oranžová? Víte co? Máš jedno ucho červené, takže to se asi počítá. Konečně. Tady máš. Budu v pokoji 5. Teď je na řadě oranžová. Ty nejsi oranžový, takže nemůžu pokračovat. Běž pryč. Pojďme nejdřív ošetřit tohohle pacienta. Vezmeme tohle a zatímco se to načítá, můžeme vzít nějaké bylinky. Dokonalé načasování. Pane bože, já jsem prostě nejlepší. Tak jo, to by fine. Počkat, cože? Ty potřebuješ obvazy. Tady to je. Jsem zmatený. Nejsi anomálie, že ne? To není možné, je to teprve první směna. Dobře, jsi normální. Jsi v pohodě. To mě na vteřinu vyděsilo. Měl jsi jít do jiné nemocnice. Hej ty! Hej. Růžový pacient. To není to, co potřebujeme. Schováme si tě na později. Do koše! Ty okenice nefungují, lidi. Proto je nepoužívám, protože jsme teprve v první směně. Ne, žlutá, ty jsi ta další, kterou potřebujeme. Dobře, potřebujeme oranžovou. Promiň, Belolin. Modrá ne. Oranžový pacient. Oranžový pacient konečně. Chci říct, je spíš světle hnědý, ale uši má oranžové. Jdeme na to. Tady máš. Pane jo, a další na řadě je žlutá. Mám pocit, že žlutí pacienti jsou docela snadní. Dobře, vezmeme ti vzorek DNA. Takže tady asi budu muset počkat, protože ten poslední nechtěl bylinky, ale obvazy. Dobře, uvidíme, co potřebuješ. Oční kapky? Javorový sirup? Oni to změnili. O, to je zajímavé. Lidi, napište do komentářů, jestli jste si všimli nějakých změn. O, ty okenice už fungujou. Můžeme odmítat pacienty a neplýtvat náboji. O, to je anomálie. Růžová. Tebe budeme potřebovat až později. Zavřít. To myslíš vážně? Ty mě odmítáš? Ano. Růžový pacient. Proč tu máme tolik růžových pacientů? Vypadni odsud. Teď chceme jenom žluté pacienty. Ne, ty vypadáš jako ten oranžový pacient, takže tě musíme odmítnout. A ty jsi taky anomálie. To je šílený. Barney je tady. Barney, to mě mrzí. Nejsi žlutej. Ahoj, kamaráde. Já jsem Barney. Nedal bys mi kafe? Měl jsem dlouhý den. Víš co? Jasně, tady máš. Ahoj, Barney. To není žlutý pacient. Předtím jsme jich viděli snad 3, 4, 5, 6, 7. To myslíš vážně? Ty mě odmítáš? Ano. Kde jsou ty barvy, co potřebuju, když je zrovna potřebuju? Víte, čím to je? Je to tím, že jste ještě nedali like a odběr. Další pacient bude žlutý. Věřte mi. Dělám si srandu. Je zelený. Zkusíme to znova. Klikněte na odběr. Dejte like a napište do komentářů, jaká je vaše oblíbená barva a přijde žlutý pacient. Tak jo. Lidi, máme tu žlutého. Ahoj, jmenuji se Migo Whiskers. Pane jo, jdeme na to. A ta kamera už nefunguje. Musíme to opravit. Dobře, další pacient musí být zelený. Ty nejsi zelený. Počkat, že jo? Červená, oranžová, žlutá, zelená. To je nehoráznost. Promiň, teď potřebujeme zelenou. To je těžký. Je mi to tak líto, že ty pacienty nepouštíme dovnitř. A oni přitom asi potřebují hodně pomoc. Promiňte, přijímáme jenom zelené pacienty a vy zelený nejste. Fialová? Páni. No, ty jsi růžový. Růžovo-fialový. Růžový ocas, fialový tělo, fialový roh.
Takže jsme v podstatě viděli všechny barvy duhy, ale neobjevují se po pořadě. Proč chodí ti modří? Přijďte později, teď potřebujeme zelenou. Máme mimo provoz. Co se to tu stalo? Pane jo, toho jsem si ani nevšiml. Ty jsi růžový, ne? Promiň, jsi anomálie. Koukneme se. Ne, není to anomálie. Upřímně, mohli bychom celou dobu jen sledovat kamery. Páni, to je modrá? Ale modrou nepotřebujeme. Potřebujeme zelenou. Furt na to zapomínám. Už tudy prošlo tolik pacientů. Anomálie, zemři. Kámo, to je tak děsivý. Jo, vypadni odsud. Co když budu stát u těchhle dveří? Anomálie. Zemři. Vývojáři Animal Hospital, jestli mě slyšíte, prosím, dejte mi zeleného pacienta nebo anomálii. Ne, nejen anomálii. Zelenou anomálii. Týpek, co tančí ten divný tanec. Hej, lidi. Potřebuju kafe, pane bože. 67% příčetnosti. Jdeme na to. Zelená. Vývojáři mě vyslyšeli. Naše dveře jsou ti otevřené. Zelená anomálie. To se rýmuje. Ahoj, vítejte. Hej. Děsivé. Hej, chci se zapsat jako pacient. Dobrá tedy, hned vás zapíšu. Ach jo. Dobře, tady to máte. Budu v pokoji 3. Dobře, prosím, nejste žádné pacienty, zatímco čekáme na dalšího, který bude modrý. Ty jsi růžová. Žlutý, kde jsi byl, když jsem tě potřeboval? Už máme žlutého pacienta a teď máme zeleného pacienta. Teď potřebujeme modrého pacienta. Nemůžete mě jen tak odmítnout. No, stalo se. Bum. Kočičí aura, přesně tak. Je to modrá? Tohle bylo mnohem snazší než u ostatních pacientů. Nemusel jsem čekat tak dlouho. Myslím, že jsi normální. Dobře, jsi poslední pacient k zapsání, Nino. Tada! Teď je čas ty pacienty vyléčit. Začněme po pořadě, takže pojďme najít žlutého pacienta. Jsi ty ten žlutý pacient. Jsi to ty. Dobře, jdeme na to. Bolest břicha, takže potřebuješ bylinky. Dobře, nevím, jestli jsi anomálie nebo ne. Doufám, že ne. Pro jistotu vezmu oční kapky. Další je zelený pacient. Ty jsi rozhodně anomálie, ale to je fuk, my tě zase uzdravíme. Dobře, tohle se načítá celou věčnost. Je to jako mít pomalou Wi-Fi. Kanaďan a má horečku. Dobře, potřebuješ javorový sirup a termofor. Dobře, jsi v pohodě. Neskončím teď jako ti ostatní, že ne? Ne. Prostě odsud vypadni, dokud můžeš. Tady máš javorový sirup a tady máš termofor. Prosím, nezačínej žádný rituál. Hej, teď ten modrý pacient. Dobře, jdeme na to. Rituál. Věděl jsem to, ale nevadí, zachráníme je těmito očními kapkami. Proč trvá celou věčnost, než se otevřou ty dveře? Pane bože, ty se vznášíš a to se mi nelíbí. Vážně se mi to nelíbí. Je to tak děsivé. Dobře, jdeme na to. Ta hudba byla tak strašidelná. Dobře, teď se vraťme do téhle místnosti. Potřebuješ sirup proti kašli. Docela snadné. Jdeme na to. Tady máš... Nevím, jestli jsi anomálie. To není anomálie. Obchod je otevřený. Jdeme na to. Dobře, uvidíme, co můžeme koupit. Další okénko pro zápis, ano. Rychlost NPC, ano. Mějme rychlejší NPC, aby mohli odejít dřív, pokud nemají správnou barvu. Hej lidi. To je červená anomálie. Mám na práci i jiné věci, víte? Dobře, tak odsud vypadni. Další barvy jsou indigová a fialová. Víte, technicky vzato je tenhle chlap indigo, ale nezapisuje se. Nebudeme podvádět. Je to moc snadné, když vezmeme tyhle dva, protože technicky potřebujeme indigo a fialovou. Trochu připomíná indigo, ale chci zkusit sehnat fialového pacienta a růžového pacienta. Ratiu. Dobře, víš co? Pustím tě dovnitř, protože jsi Ratiu. A lidi, v mém posledním videu jste se mě ptali, proč jsem nepustil Ratiua. Pouštěl jsem růžové anomálie a Ratiu, i když má růžový ocas, není anomálie. Ale dneska ho pustím, jo? Vynahradím mu to. Tady máš Ratiu. Tak jo, zavřeme okenice, vykopneme toho chlápka a budeme doufat v nejlepší. Ty nejsi indigo. Hej, já jsem tu na prohlídku. Ne, to nejsi, protože nejsi indigo ani fialový. Jsi zelený. Přišel se někoho navštívit. Koho Ratiua? Snažil ses navštívit Ratiua? Dobrý pokus, kámo. Já to vím líp. Vypadněte odsud oba dva. Růžový pacient. Dobře, možná další pacient, co přijde, bude indigo nebo fialový. Ne, je modrý. Musím tě odmítnout.
Počkat, ty jsi anomálie? Ty jsi ale anomálie. Jsi anomálie prázdnoty. Čau, proč neodcházíš? Ne, ty nejsi fialovej. Ani jeden z vás není fialový. Pane bože, počkat, líbí se mi, jak mají ty modré boty. Mají všichni pacienti modré boty? Vy modré boty nemáte. Znamená to něco, když mají modré boty? Jakože, znamená to, že jsou to anomálie? Toho jsem si nikdy nevšiml. Musím vidět další pacienty. Ron z účtárny ne. Doslova jsme právě pustili modré pacienty. Kdybys tak byl indigo nebo fialový. Promiň, musím tě odmítnout. Tohle mě bolí u srdce. Miluju všechna NPC z Animal Hospital. Jsi oranžový. O, ty jsi... Dobře lidi, vím, že to není fialová, ale tohle je indigo. Takhle vypadá barva indigo. Jo, indigo je jako tmavě modrofialová. Dobře, víte co? Budeme míchat barvy. Vezmeme tuhle anomálii, protože je tak trochu indigo. Neříkejte mi, že jsem barvoslepý, jo? Koukejte na to indigo. Pustíme, jelikož musíme pustit 4 pacienty, pustíme tohohle. Pustíme fialového pacienta a pak růžového pacienta. Takže to bude víc barev duhy, ale to je fuk. Mám pocit, že ti fialoví jsou super vzácní. Myslím, že jsme viděli tak 1 nebo 2. Tohle bude chvíli trvat. To už teď vím. Musíme odbavit 3 pacienty. Jeden bude fialový, jeden růžový a ten poslední bude asi bílý, ale musíme to udělat v tomhle pořadí, jinak ta výzva nemá smysl. Pane bože. Fialová a je to děsivá rentgenová anomálie a zhasínají světla. Pane bože. Ahoj, jsem Aiko Ito, přišla jsem někoho navštívit. Odbavím tě, i když si na návštěvě pořád se počítáš. Bílý pacient. Prosím, nejes mi pacienty. Budeš v pokoji 3? Dobře, to zní fajn. Počkat, stačí sehnat růžového pacienta a tohohle si můžeme nechat. Prostě všechny zabiju. Pardon. Tohle je geniální tah, lidi. Tohle pacienta tu necháme. Až přijde ten růžový, odbavíme ho a pak odbavíme tohohle. Růžová. Růžový pacient. Ano, ahoj. Chci se nechat odbavit jako pacient. Ano. Odbavím tě. Počkat, ty jsi tak trochu fialová. Počkat, ten druhý byl návštěvník, takže se to nepočítá? Ne. Mimik žere pacienta. Já to věděl. Ne. Slez z něj, ty stvůro. Jo, vypadni. Ne, náš indigo pacient. Ne. Musíme tě nahradit. Proč nevzít tohohle? Víte co? Vezmu tě jako náhradu. Tohle NPC se nakonec hodilo a vím jistě, že nejsi anomálie. Zaujmeš místo toho druhého indigo pacienta. Teď už nám chybí jen bílý pacient. Teď už se nic nepokazí. Nic se nepokazí, pokud dáte like a zůstanete až do konce. Dobře, ukaž, co potřebuješ. Asi obvazy a lékárničku. Aha, obvazy, jo, a lékárničku a léky, protože jsem tě střelil. Jejda! Promiň, ale mimik nám snědl pacienta, tak jsem to musel udělat. Moc se omlouvám. Udělal jsem, co bylo nutné. A je to. Říkali, že to bude chvilka. Omlouvám se? Trpělivost růže přináší. Dobře, teď je řada na růžového pacienta. Ne, teď mi něco došlo. To byl náš fialový pacient. Myslel jsem, že je růžový, ale byl podobný tomu fialovému, co jsme pustili. Naštěstí tu máme růžového pacienta. Omlouvám se, jo? Nemyslel jsem, že použiju NPC, ale už nemáme místo na příjem lidí. Dobře, pojďme tě zachránit. Dobře, vrátíme se k tomuhle člověku. Takže ty jsi byl fialový pacient. Potřebuješ teploměr, sirup a bylinky. Teploměr, sirup a bylinky. Tady to je. Co potřebuješ ty? Obvazy, lékárničku a léky. Ano, dobře. Tady máš. Vezmu si taser pro případ, že ho budeme potřebovat. Nemáme taser. Asi s tím budeme muset bojovat. A sakra, já fakt umřu. Potřebuju tu zbraň. Bez ní umřu. Dobře. Fialový pacient je v pohodě a teď ten bílý. Oční kapky a sirup proti kašli. Tady máš. Nevím, jestli jsi byl anomálie ty, nebo ten druhej. Myslím, že anomálie je ten v pokoji 7. Dobře, jenom pomůžu Ratuovi. Musím to udělat rychle, kdyby se někdo změnil ve zlého. Nevím, jestli ten chlap byl anomálie nebo ne. Doufám, že ne. Zotavuje se dost pomalu, ale myslím, že byl normální. Uvidíme. Dobře. Sken srdce je hotový. Ratu je v pořádku. Nízký cukr. Javorový sirup. Tady máš, Ratu. Tenhle je rozhodně anomálie. Zopakuj sekvenci. Červená, modrá, žlutá, zelená. Červená, modrá, žlutá, zelená. A je to... Nejes mě. Dokončuji. Beru tvůj rentgen. Dehydratace a horečka. Infuze a teploměr.
teď ti dám léčbu. Ratu, utíkej. Ten chlap je anomálie. A tohle zavřu. Pro dnešek končíme. Přestaňte zvonit. Zabránili jsme 13 anomálím? Počkej, ty jsi teda normální? Nejlepší doktor všech dob, bez debat. Lidi, oficiálně jsme splnili výzvu Duhový pacient Animal Hospital. Jdeme na to. Díky moc za sledování. Jestli se vám video líbilo, dejte like a odběr a mrkněte na další videa tady.